Hezky den, vážení přátelé, zdravím vás z webu životbezhranic.cz. Dnes jsme přidali na web nový článek s názvem Zlepšíte-li dovednosti komunikace, budete mít více úspěšných nejen obchodních jednání. Jak se zlepšíš v dovednostech obchodní komunikace? Možná to také zažíváte. Jste obchodník nebo manažer, možná máte své OSVČ podnikání nebo vlastníte firmu. Velká část vašeho dne se pravděpodobně skládá z toho, že máte komunikace s mnoha různými lidmi na mnoha různých úrovních, ohledně mnoha různých témat, různých produktů, různých služeb. Na druhou stranu, možná ve svém životě nic společného s obchodem nemáte, avšak i přesto budu tvrdit, že komunikace je pro vás důležitá, protože ač s nikým neobchodujete, přesto obchodujete a vyjednáváte. S rodinnými příslušníky, s lidmi z práce, s kamarády a prodáváte jim své myšlenky a postoje. Pokud člověk nekomunikuje správně a porušuje některé základní principy komunikace, tak se setkává s neporozuměním, s nepochopením, s neúspěchem a následnou frustrací. V tomto článku se s vám pokusím stručně dát pár rad, které vám mohou pomoci při následujících jednáních tak, abyste získali partnerů zájem a mohli jste navýšit své příjmy. Co si tedy myslím, že by každá obchodní komunikace měla obsahovat? Prosím, vezměte následující sumář a souhrn jako dobrý mustr pro své vlastní obchodní komunikace, ale nebuďte dogmatičtí a snažte se vzít a uplatnit věci, které se vám líbí nebo vám dávají smysl. Zbytek nechte v klidu ležet. Pojďme tedy na to. Dříve než přijdete na schůzku, je potřeba udělat malou přípravu. Připravit si materiály, které budete ukazovat, prezentovat nebo prostě jen budete kreslit, ale i zde potřebujete mít určitou představu. Mít představu v bodech o tom, co chci svému partnerovi sdělit, o čem se chcete bavit, jaké jsou nejdůležitější body mé prezentace. S kým budu jednat? V B2B je dobré zjistit si pár informací o firmě, se kterou budu jednat. O člověku samotném. To ne vždy jde. Co je mým cílem? Jaký je důvod k tomu, že se s daným člověkem potkávám? Čeho chci dosáhnout? Komunikace vždy bude s nějakým člověkem. Je potřeba se proto umět propojit. Není to o té nabídce v první řadě, ale o tom, jak se s daným člověkem propojíte, jak navážete vztah. Je potřeba mít určitou dobrou nabídku, ale na druhou stranu, lidé dělají biznis a uzavírají obchody s lidmi, kteří se jim líbí, mají je rádi, jsou jim nějakým způsobem blízcí a znají je. Stejně tak lidé nakupují od lidí, kteří jsou jim sympatiční. Všechno to stojí na vztahu, na tom, jak se dokážete s druhým člověkem propojit v lidské mimo obchodní rovině. Když se propojíte dobře, tak váš zákazník či obchodní partner se bude na vaši nabídku dívat vašima očima. Bude více motivovaný přistoupit na vaše návrhy. Když se nepropojíte, budete mu jedno, nebude mít chuť pohnout se kupředu. Pokud se nepropojíte v lidské rovině, pak je jen velmi malá šance, že se vám obchod podaří uskutečnit. Lidé nakupují od lidí, které znají, líbí se jim a důvěřují jim. Budujte důvěru po celý čas, kdy komunikace probíhá. Jestli máte důkazy, které by mohly potvrdit vaše slova, jsem s nimi. Sdílejte svůj osobní příběh na každém obchodním jednání, protože vám pomůže se s lidmi, se kterými jednáte, zblížit, propojit. Ukážete, že jste také člověk, který má nějaké ambice, ideály a pravděpodobně také nějaké problémy. Jak vytvořit váš vlastní osobní příběh, takzvanou iStory? Jestliže vás to zajímá více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.